Vážení členové a členky diplomatického sboru, dámy a pánové, milí hosté, je mi ctí vás přivítat za vládu České republiky na úvod konference Prague European Summit, která se koná pod záštitou ministra zahraničí, a to už potřetí. Dear members of the diplomatic service, ladies and gentlemen, dear guests, it's a great honor for me to welcome you in the name of the government of the Czech Republic to the opening of the conference Prague European Summit that is held already for the third time under the auspices of the Minister of Foreign Affairs of the Czech Republic. V uplynulých 2 ročnících jsme se zde hodně soustředili na vnitřní problémy Evropské unie. Diskuze se vedla o vnitřním uspořádání, o postavení členských států v Evropské unii, o Brexitu, o potřebné reformě fungování Evropské unie. Letošní konference je jiná, protože se víc věnuje otázkám, ve kterých Evropa může obstát jako samostatný aktér. Samozřejmě nemůžeme přehlížet důsledky referenda o vystoupení Velké Británie z Evropské unie. Musíme také vnímat fakt, že v tomto roce probíhají v řadě evropských zemí, včetně České republiky, volby. In the past 2 years, we focused a lot on internal problems of the European Union, and debates were held about the internal arrangements, about the positions of member states in the European Union, about Brexit, and the needed reform for the functioning of the European Union. The conference this year is different because it focuses more on issues where Europe can stand ground as an independent actor. Of course, we cannot overlook the consequences of the referendum about Great Britain leaving the European Union, and we also have to take into account the fact that there are elections taking place in numerous European countries this year, and Czech Republic is not an exception. V těchto volbách se rozhoduje o tom, kdo bude Evropě udávat další směr. Rozhoduje se o tom, zda převáží racionální politický přístup, nebo zda lidé dají přednost lídrům a hnutím, kteří vynikají tím, že na každý problém mají jednoduchou a líbivou odpověď. Dosavadní výsledky voleb v Nizozemí, ve Francii a nakonec i ve Velké Británii ukázaly, že populismus a nacionalistická hnutí nemají většinovou podporu. Jsem za to rád a přeji si, aby racionální politika zvítězila i v dalších volebních soubojích, které má Evropa ještě v letošním roce před sebou. These elections, in fact, decide who will be setting the future direction for Europe, and they decide about whether it will be the rational political approach that will prevail, or whether people will give preference to leaders and movements that can be characterized by offering a simple and attractive answer to any problem. The results of the elections so far in the Netherlands, France, and also in Great Britain showed that the populism and nationalistic movements do not have a majority support. I am very glad because of this, and I wish and hope that rational politics will win also in other election battles which are yet to come in Europe. Je to právě racionální přístup, který nám může pomoci zvládnout výzvy, které před nás klade ekonomický, technologický a společenský vývoj spolu s globalizací. A řadu z těchto výzev budete diskutovat v rámci této konference. Because it is exactly this rational approach that will help us to face the challenges brought about by the economic, technological and social development together with globalization. And you'll be discussing many of these challenges throughout this conference. Naléhavou technologickou a společenskou výzvou se stává digitalizace. Je to na jedné straně velká naděje pro konkurenceschopnost evropského průmyslu, na druhé straně bude vyžadovat rozsáhlé změny v sociální i vzdělávací politice. V každém případě je potřeba, aby se Evropa shodla na pravidlech fungování jednotného digitálního trhu. S digitalizací také úzce souvisí energetika, protože internet věcí a koncept průmyslu 4.0 klade jiné nároky na využívání energií.
Digitalization is becoming a pressing technological and social challenge. On the one hand, it represents a big hope for the competitiveness of European industry, but on the other hand, it will require major changes in social and educational policies and politics. In any case, Europe needs to agree on rules for functioning of the single digital market. And the energy sector is closely related to digitalization because the Internet of Things and the concept of Industry 4.0 have completely different requirements when it comes to energy use. O to více se musíme zabývat otázkou, jak zajistit energetickou bezpečnost, jak garantovat stabilní produkci a objem energie. Tato otázka by měla vstupovat do našich úvah už nyní a měli bychom si ji klást i v souvislosti s naplňováním klimaticko-energetických cílů Evropské unie. Therefore, it is even more important to focus on the question on how to ensure energy security and how to guarantee stable production and the volume of energy needed. This issue must be part of our considerations already today, and we definitely should be asking this question also in relation to meeting of the climatic and energy goals of the EU. V této souvislosti, pokud jde o klimatickou dohodu, mi dovolte jednu poznámku. Později zde budete diskutovat o vztahu Evropy a dalších globálních hráčů, jako je třeba Rusko nebo Čína, a také o transatlantickém partnerství. Myslím, že je podstatné, abychom uměli rozlišovat mezi tím, co je oprávněný zájem jedné strany a co je snaha o zvládnutí globálních výzev, se kterými si skutečně nikdo nemůže poradit sám. Pařížská dohoda je pro mne v tomto směru příkladem širokého mezinárodního úsilí o zvládnutí globálního rizika, o zmírnění globální změny klimatu. Podpis 194 států z celého světa je důkazem toho, že záměr dohody je správný. Pevně věřím, že nakonec cíle Pařížské dohody potvrdí v budoucnu i Spojené státy. Allow me a comment in the context of the climatic agreement. Later, you will be discussing about the relationship of Europe and other global players such as Russia and China, and also about the North Atlantic Treaty Partnership Agreement. I think it's very important to be able to differentiate between what is a valid, justified interest on one party and what is an attempt to manage global challenges that no one can solve alone. And for me, the Paris Agreement is an excellent example of a broad international effort to tackle a global risk and to limit the global changes of the climate. And the signature of 194 states from all over the world is a proof that the intention of the agreement is a good one. And I firmly believe that also the US will in the end confirm the goals of the Paris Agreement. Dámy a pánové, nejzásadnější a určitě nejaktuálnější globální výzvou, které musíme čelit, je podle mého názoru mezinárodní terorismus a řešení jeho příčin. Globální koalice proti Islámskému státu pracuje už 3. rokem, na její činnosti se podílejí téměř všechny evropské státy, včetně České republiky. Ladies and gentlemen, at present the biggest global challenge and the most important global challenge that we have to face is the international terrorism and bringing solutions to its causes. The global coalition against Daesh is in place already for the 3rd year and working, and almost all European states, including the Czech Republic, are participating in this activity. V posledních letech jsme však byli svědky řady brutálních teroristických útoků přímo na území Evropy, v rámci Evropské unie. Zažili jsme také rozpad států na Blízkém východě v důsledku vnitřních sporů a ozbrojených konfliktů a také jsme zažili migrační krizi, kterou tento vývoj výrazně akceleroval. To vše na nás jako Evropské společenství klade obrovskou zodpovědnost, především v oblasti zajištění vlastní bezpečnosti a obranné politiky. Pokud má být Evropská unie skutečným globálním hráčem, musí se účinně podílet na řešení globálních problémů,
včetně těch bezpečnostních. In the recent years, however, we've witnessed several brutal terrorist attacks in the very heart of Europe, in the European Union, and we've also experienced the collapse of states in the Near East as a consequence of their internal conflicts and armed conflicts, and a migration crisis that was significantly accelerated by this development. And all this, of course, brings a major responsibility for the European communities in especially in ensuring their own security and defense policy. If the Union wants to be a real global player, global actor, it must efficiently participate in solving the global problems, including the security ones. Historicky garantem naší bezpečnosti je Severoatlantická aliance a to pro vojenskou a obrannou spolupráci stále platí. I v rámci NATO by ale Evropa měla být akceschopným partnerem, který dokáže zajistit bezpečnost občanů na svém vlastním území. Proto jsme pomohli iniciovat debatu o posílení společné obranné a bezpečnostní politiky Evropské unie. Historically, it is the North Atlantic Treaty Organization that guarantees our security, and this is of course still true for the military and defense cooperation. But also within NATO, EU should be a partner that is able to act and that is able to provide security for the citizens on its own territory. That's why we have helped to initiate the debate on strengthening of the common security and defense policy of the European Union. Patřili jsme jako Česká republika ke státům, které toto téma aktivně podporovaly už při přípravě Římské deklarace z letošního března. Jsem rád, že Evropská komise naplnila svoji roli a zareagovala na toto téma ve velmi krátkém čase. Minulý týden tady v Praze proběhla konference právě k bezpečnostní a obranné politice Evropské unie. Předseda Evropské komise Jean-Claude Juncker na ní představil nejnovější návrhy komise, který shrnuje 3 varianty, kudy se evropské státy mohou v budoucnu posunout směrem k větší akceschopnosti, k větší efektivitě obranné a bezpečnostní politiky. The Czech Republic was among the states that were actively supporting this topic already during the preparations of the Roma Declaration in March this year. And I'm very glad that the European Commission fulfilled its role and reacted in a very short time. A conference on security and defense policy of the EU took place last week here in Prague, and Jean-Claude Juncker presented the newest proposals of the Commission that summarizes the 3 options European states could take to move towards more action and better efficiency of the defense and security policy. Za velmi přínosný považuji zejména návrh, abychom vytvořili společný evropský obranný fond, ze kterého bude možné cíleně podporovat mimo jiné vývoj a inovace v oblasti obranného průmyslu. Potřebujeme nyní právě takovéto zcela praktické návrhy, jak spolupracovat a dosahovat v obranné oblasti společných cílů. Pragmatický přístup může být velmi čestný, protože všechny strany pragmatické dohody mají jasnou představu, co mohou od sebe očekávat. Myslím, že je to dobrý základ pro dosažení důvěry a partnerství, i když někdy pragmatické návrhy nejsou tak oslnivé jako velké ideologie a hodnoty. Evropa dnes ale podle mého názoru nehledá svoji identitu. Evropa hledá nástroje, jak ji může v dnešním globalizovaném světě v praxi žít a realizovat. I especially appreciate the proposal to create the common European Defence Fund that will be used to support, among other, the development and innovation in the defence industry. Because right now we need exactly such practical proposals on how to cooperate and how to reach common goals. A pragmatic approach can be very honest, because all parties of a pragmatic agreement have a clear idea what to expect from each other. And I believe that it is a good foundation for achieving mutual confidence and partnership, even in cases where some pragmatic proposals are not as dazzling as the big ideologies and big values.
But I don't think that at this moment Europe is looking for its identity. Europe is looking for tools allowing it to live the identity in practice in the globalized world of today. Vážené dámy, vážení pánové, děkuji za pozornost, kterou jste věnovali těmto mým několika námětům do vaší diskuze a přeji tomuto ročníku konference úspěch. Děkuji. Ladies and gentlemen, thank you for your attention during my speech and few inputs for your debates. I wish you a very successful 3 days on conference, and I'm looking forward to see the results of your debates.